Jo, abych nezapomněla, tady máte klíče od kůlny. Nechali jsme vám tam nějaký věci. Muž je v Praze potřebovat klidný den. Děkujeme moc, to jste hodná. Stejně to ale zvláštní. Vy se stěhujete do města a my z města. No, my už se do té Prahy docela těšíme. Tady je to zvěřiné. Ježiši, nestrašte. No, musíte si zvyknout na klepy. Z začátku tady budete působit jak exoti. Víte, paní Vrádová, my se nebudeme tak vystavovat. A když? Tak my to přijdeme, viď, miláčku? Tak se tady mějte hezky, my musíme jet, máme ještě zkusku s právníkem. Dobrý, naschledanou. Naschledanou, děkujeme vám. Naschledanou. Šťastnou cestu. No, to jsem na vás zvědavá, co vy tady budete dělat. Kdo? Pojď se podívat. Dáša už jim předala klíče, nasedaj do auta a odfrčí. Ježiš, ty toho neděláš, sehnal si práci v městě, tak se tam stěhujou, no a jsem se ho přistěhl někdo jiný, no, to by si chtěla, abyš odjíždí, aby si ten barák zbourali. Ale ne, no, ale jsem zvědavá, jaký budou. Uvidíme, možná to budou fajn lidi. Dáš si ten guláš? Pozdějc. Tak si to potom bouřevej sám. Zástup lidí na tři. Fronta. Na tři. No, to určitě, to bude fronta. Takovýhle nesmysly. Čau. No prosím tě, kde jsi byl celou tu dobu? S Ivetou, ne? S Ivetou. A to jako dneska jíst nebudeš? Jsem jet. A co jsi jet? No u Ivety, ne. U Ivety, jak blbá se tady vařím s gulášem. Ježišmarja, dám si ho večer. Jsi nasrte oba, jeden jako druhej. Jo, Filipe, nepřeháněj to s tou Ivetou. Ať nemusím poslouchat ty keci od těch lidí. Slyšíš? Já jsem tak šťastná. Abys nebyla. Za ty peníze. Ježíš, co děláš? Akorát to tady bude muset nějak domyslet. Jsme tady po třetí a já už jsem zase vyšlápla slepičinec. Jak můžeš vyšlápnout slepičinec, když tady žádný slepice nemáme? No už posledně, když jsme se stěhovali, tak jsem si tady málem zlomila podpatek. To je mi záhada. Kde ty se tady berou? He, dáme se berou! Já ti dám! Srátej na ten vorek! Mirko, ono jich je tady víc. Ježiš, to budeš muset k sousedům, aby zadělali tu díru. No já vím, ale budeme muset pomalu, aby jsme si je nerozhádali. No to si to teda udělej jak chceš a já na svý zahradě ten dobytek nechci. Hele, a co kdybychom večer takhle k ním zašli a seznámili se s nima? Co myslíš? Co? Oldo, já jsem si myslela, že si uděláme pěkný večer, tedy jsme na 14 dní dali natálku k rodičům. Chceš se na ty hory, tak to musíme zamluvit už teď. Já vím, tak se můžeme pojet na internet. No tak jo. Kam bys navrhovala? Já chci každopádně do Německa. Prosím tě, proč do Německa? No tak, mi se tam prostě líbí. Ten jazyk je takovej zvukomalebnej. A všechno je z Německa. Třeba bavorský dolečky. Ježiš, ty jsi prdla. Náhodou. Už jsme ještě na žádný společný dovolený nebyli. Já se učím němčinou od 4. třídy jak blbá a ještě jsem to nevyužila. Kolik nás vůbec pojede na ty hory? Já nevím, jestli chci vzít Elišku s Danem. Jak? Jestli já chci vzít, snad my chceme vzít, ne? No jasně, my chceme vzít. Já jenom bych věděl, kolik objednat postelí. Já mám totiž rád, když mají věci systém. Já vím. No počkej, a co tvůj brácha, ten by nechtěl jet? Marcel, jsi se zbláznil, ne? Ten už nechodí ani domů, ten je většině zlezej na úřadě.
Prosím tě, co tam může furt dělat? Materiály v ruce. Ale rada zasedá až příští týden a asi ti tu stavbu nepovolíme, no. Co, proč? No prostě to nejde, no. Co? Kolik? No hele, tak přijď na začátku příštího týdne a nějak se domluvíme, jo? Dobrý. Čau. Ty vole, teď už je to po třetí za týden! Marku? Na nazdar. Prosím tě, můžeš mi říct, co jsi mě to zase přinesl za krám? Ty vole, to nefunguje. Chápeš to, že to nefunguje? To prostě nepracuje tak, jak to pracovat má. Co pas těch skrání to pracovat takhle? Do 5 minut tady budeš, jo? Do 5 minut, hezky mi to tady opravíš. Mě to nezajímá, dělej si to jak chceš, prostě sem přijdeš, ano? Děku, naschledu. Debil. Pojď dál! Pojď dál! Brdec! Ty vole, neslyšíš, že volám ty idiota, jsem se kvůli tobě spálil, ne? Tak to s tím krámem zase máš. A pojď, pojď mi to vysvětlit, pojď. Mi řekni, vole, co s tím je, protože to nikdy nefungovalo a nikdy to fungovat nebude. Tak mi láskne řekni. Prosím tě, ty to neděláš. No, jsem tady ty drátky se ti nějak rozjeli. No, on vůbec je ten hard disk. Ale ještě člověče, on hodí celý ten tvůj počítač. No totiž celý ten tvůj počítač se totiž může vzít a vyhodit na hnoj. Protože je úplně na hovno jako ty a všechno to kolem okolo. No ty hrmi, co se nic tady to křesle, tak neslyším nic jinýho než drávky a buzeraci. Ale neříkej. A můžeš mě laskavě říct, jenom se tak jako zamysli. Kdo ti vždycky vylízal z každý sračky, co? Kdo se za tebe přimlouval, ať se dělo, co se dělo? Kdo za tebe oronoval, když se přijímali obecní byty? Tak si laskavě vem ten chrám a jdi s tím do hajzlu. Já jsem nakonec řekl, že ať odejde. Odešel jeden, čtyři zůstali a ty vaše pořady samozřejmě jsou živě, že jo? Ano. Musím říct, že teda živý vysílání, co já jsem hrát, že to je možná živý řady. Co je? Chápeš? Prostě dej mi pokoj. Tak proč si nejdeš lehnout do postele? Viděl se kluka. No to vidím, jak si koukáš, kroutíš se tady v křesle. Myslím, že starý jsem o sebe. Ježišmarja, kdo to může být v půl devátý večer? Koho to sem čertě nesou? Filipe, jdi otevřít! Dobrý večer. Dobrý večer, ty budeš asi Filip, viď? No, o co jde? Máš doma maminku a tatínka? Jo, moment. Máte tam návštěvu? Pro boha koho? Teď v noci? Já nevím, nějaká ženská. To budou asi sousedi. Pepo, zbuď se! Pepo, zbuď se, přišli sousedi! Tak jdej do ledničky, jsou pěkně vychlazený. Pepo, prosím tě, vstávej! Ježiš. Filipe, řekni, jak počkej na chodbě, že hned přijdem! Ty jsi taky umí vybradel. Máš něco napečeno? A prosím tě se převlíc, a tady nelítáš trenýrka, a tady neděláme ostudu. Oni mají asi jenom jednoho syna.
Co myslíš? A jak to má vidět? To je doba. Jsi se zbláznil, ne? Co je? Dobrý večer. Dobrý večer, Janíčková. Mirka, Tomáš, vem si to. To je trapný, my jsme vaše sousedé. Komorousová, hezký večer. To je můj manžel. Janíček, dobrý večer. Pojďte dál. A tohle je můj manžel, Josef. Dobrý. Komorous. Janíčková. Janíček, Komorous. Posaďte se. A co si dáte? Dáte si kafe, nebo čaj, nebo něco ostřejšího? Tam máme pivo, ne? A pivo! Pane Janíček, dáte si pivo? Ano, tak jedno bych nesil. A paní Janíčková, a vy? Ne, děkuji, já bych nespala. Tady jsme si dovolili něco. Ježiši, to jste nemuseli. A prosím vás, jedna flaška. Tak to hned načneme. Počkejte, já přinesu skleničky. A vy jste se přistěhovali odkud? Z Prahy, pane Komorous. A že zrovna sem? Zdáte je to, prosím! Za klidem. Jo, no to jo, jo, to jo. Tady to jo, to jo. Tady to máme. A vy nemáte žádné děti? Holčičku, ale ta je teď u babičky. Myslím tady u Oldovu maminky. Víte, ona je ještě malá, chodí do školky. Tak jsme se nechtěli brát, než se zabydlíme. No to je rozumný. A vy máte tady jenom syna? Ale ne, my máme ještě jednoho staršího. Ale ten je v Anglii a on tam dělá jako opar. Myslíte oper? No, něco takového. No, prostě tam mladí ty anglický fakany. Táto! No a jak to tady vlastně funguje? Myslíte tady? No tady, na vesnici. No, normálně, no, prostě jeden druhý omlouvá, třetí čtvrtý špehuje, jedna trpe na druhou, viď, pávo? No zas tak zlý to není, aby jsme vás hned nestrašili. A jak dlouho vy už tady vlastně bydlíte? To jste milostivá ještě tahala kačena za ocas, když my už jsme tady byli. No, pane Komorous, my jsme se hlavně přišli domluvit, jestli byste si mohl opravit ten plot. Jaký plot? Já nevím. Jaký plot? No ten, jak sousedí s námi. Víte, dole je to takové rozpadlé, není to moc dobře udělané a taky to moc dobře nevypadá. A hlavně, lezou k nám ty vaše slípky. Slípky? Já? Že jsem špatně udělal svůj plot? Komorous, buďte v klidu, manželka to tak nemyslí. Chtěla jenom říct, že... Já, který celý život dělám se dřevem, já, který jsem se narodil s houblíkem v ruce, já, že jsem špatně udělal svůj plot, no, slyšela jsi to? Ale já jsem tam tu slípku viděla, jak prolezla tím plotem, viď, Oldo? Jo, jo. Nikdy si nikdo nic nestěžoval, jsou tam přijdete vy dva a začnete hledat všude díry. Mě je zle. No tak jsme to samozřejmě nemysleli. Pane Aničku, asi bude nejlepší, když půjdete. Můj manžel je trochu nervózní. Nervózní? Nasraný jsem. No to jsme se teda dočkali slušného chování. To jsme se teda vybrali sousedy. Pojď on, Čicho. Jako tak snad. Já se tady nebudu zahazovat s nějakýma blbýma vesničanama. Co jste to řekla? Přeberte si to po svým. Naschranou. Mně se ještě teď vzteky klepe ruka. Se snad ani nenamažu. No to mi povídej. Kvůli sousedy nám byl čert dlužnej. Zlatý vrábeláci, táto. Ona sice občas koukala, jak půl prdele zroští, ale problémy s nima nebyly. Víš, jak říkala, že tam mám díru v tom plotě? No. Tak počkej zítra, já jen tam ty slepice nahážu všechny. No prosím tě, ještě provokuj, se tady s nima budu hádat. Si no to sami říkaj. No to nemyslíš vážně. Tak tu plaňku zatluč. A kde bych to zadělával? V tom plotu nic není. Tak se tam jdi podívat. Jsem ti to říkal už před 2 týdny, že tam ta plaňka padá. No, tak země dělejte volat.
prosím tě, čím se to mátláš? To je smradu jak z bolavý nohy. Čím bych se asi matlala měsíčkem? A co jsi dělala, že si mažeš nohu? No mám tam křeče, tak si to stahuju. Ty děláš, jako kdybych to dělala poprvé. No, koukám na co? No. Když ty vždycky usneš u televize, tak nemůžeš vědět, co já v ložnici tady dělám. Ale to si musela do ní takhle šít. Musela. Miru, už nebylo to úplně zbytečný? Nebylo. Co je tohle za bláboli? To víš, to je to digitální vysílání. Ach, to je na mě už dneska moc. Jdu si lehnout, já tohle nemám zapotřebí. To jsou ty tvý bytomí nápady, líst k nějakým buranům. Ale Mirko, prosím tě. Já jsem chtěla mít pěkný večer, a co mám? Než se vrátím, tak tady trochu spacifikuju to nádobí, ať mám kde uvařit ten oběd. Tak kam jdeš? No nakoupit. Kup pivo. Zase to tvý blbý pivo. Mám ruce vytáhný jak v opice. Hele, a zprav tu plaňku. Ježišmarja, co máte furt s tou plaňkou? Jo, zatlučují. Jak ten blbec si tam budu zatloukat. Já nevím, proč se pořád musíš rozčilovat a dělat problémy. Čau. Čau. Dobrý den, paní Janíčková. To máme dneska dusno po ránu, že jo? No tak si dejte pozor, aby to s váma nešlehlo. Ty holci kráva. Dobrý den, můžeme se vás zeptat, četla jste tuhle knihu? Jo, mám ji doma pod postelí, ale sem se teď nastěhovali nějaký Janíčkovi a ty by to mohlo zajímat. Děkujeme ti moc, sestro. Jenak si je tam nakvartírujou, ty hovisty, aspoň na celý týden. Přejete si. Dobrý den, synu, můžeš na chvíli k nám? Rádi bychom ti ukázali pár knížek. No, co pak to vlastně máte? Chceš si popovídat? Máš nějakou víru? Přečti si pár řádek a budeš se dívat jinak na svět. No, podívejte se, milé dámy. Jste strašně moc hodné, ale myslím si, že to asi nepůjde. Proč by to nešlo? My jsme se právě teď přestěhovali na vesnici z Prahy a je to asi jak 3 neděle. Už nás tam někdo takovej naštívil. Tak ty už si tuhle knihu četl? To je výborné. Tak já ti ukážu úplně jinou. Ne. Jestli chcete, tak běžte vedle k sousedovi. Ten má dost času na to vaše čtení. Děkujeme ti moc. Nemáte zač, naschranou. Co je? Pěkný den, synu, mohli bychom si s tebou popovídat. Možná, že máš nějaký problém, možná tě něco tíží. Rádi bychom to s tebou vyřešili. Určitě ještě nemáš žádnou víru, my tady máme pár knížek, které by se ti mohly líbit. Zadržte! Vy jste šli určitě přes záves. Ano. Výborně. Takže, takový mladý pěkný holky. Víte co? Běžte zpátky na náves. Tam budou určitě nějaký pěkný mladý kluci. Ať vás vezmou na palouček do lesa, k rybníku a tam, ať vám pořádně nabuchají ty vaše pindy! Nazdar! Ahoj! Nazdar, kam jdeš? Ale z nákupu, holka, prosím tě, bejt doma, to je teď za trest. Prosím tě, jak to? Ale se nám tam přistěhovali nějaký Janíčkovi z Prahy nebo z kýho čerta. Počkej, kam se přistěhovali? No vedle nás! Jak byli v Rábelovi? No! Když mi ještě před týdnem Máňa říkala, že tady zůstává, že se stěhuje jenom starý Vrábel. Prosím tě, Máňa, vyprdlaj, ta zas někdy něco slyšela, bude roztušovat nesmysly. Tam říkala, že prý se Vrábelka spustila s ředitelem mlíkárny. Mlíkárny? No a že prý starýho Vrábela vykopne a ten ředitel půjde k ní. Prosím tě, Vrábelka měla co dělat se starat o svý kozy, ještě aby si domů nastěhovala celou mlíkárnu. Takže to není pravda. A věřiť Máně, ať se stará o to, jak vypadá. Má nos jak otvírák na lečo, té by slušela plastika.
Počkej, a co to jde u vás? No v Rábeloj, prodali ten barák nějakým Janíčkům. O kryplové holka, co tě budu povídat? Aničko, já přijdu večer, pokecáme, já ještě musím letět nakoupit. Tak zatím, já jsem doma celý den. Tak ahoj. Ahoj, Božka. Kde byl? Depa se mu co nelíbí. Co tu děláš? Koukni. Koukni na ten plot. Je na něm něco špatně. Ježíš, že si nedáte pokoj už taky. Kdo si má dávat pokoj? Já si mám dávat pokoj. Laskavě, ať on si dá pokoj. Magor jeden. Jdu ven. Kdy se vrátíš? Nevím. Nevím. To je nějaká odpověď. Ježišmarja, je mi 18, ne? Jak se nás tam nebudu pořád svěřovat? No, mi už je to jedno. No, prosím. Pavel? Jaký Pavel? Jo, můj syn Pavel! Nazdár, Pavlíku! No, co já ti budu pořád říkat, Božka? Mám já to zapotřebí. Pořád se takhle rozčilovat. To je jasný, vyprdni se na ně. Víš, co některý lidi prostě musí provokovat, on musí něco dělat. No jo, holka, to víš, to je tak. Ten Magor si zase postavil auto před náš barák. Co si ty Pražáci myslí? Že se tady budou rozsahovat nebo co? V Praze nemohl nikde zaparkovat a tady si myslí, že se bude rozsahovat nebo co? A kde stojí nebo co? No, normálně si autem zastaví k nám pod okna, tak co je to normální? Tak to vidíš, holka, takhle to tady máme mít teď furt. Já na něj kašlu a jdu ho normálně potlačit. A či bys ho chtěl potlačit? Asi svým autem, ne? A když nemáme lano? Nárazníky jsou po toho, aby se do nich naráželo. Prosím tě, přestaň vymýšlet kraviny. Akorát mu poškrabe šlak a budeme mít kriminálku na krku. No, to jo. Vybruje ti máma na stole. Podej mi to. Ano, maminko. Co? No můžete přijet, to víte, že můžete přijet. Jo, jsme doma. No tak se zastavte, jo? Jo, mami, budu se těšit. Ahoj. Co se stalo? Rodiče chtějí přijet na návštěvu. A kdy? Asi zítra. Co jsme komu udělali? Ty do toho ještě scházeli. Jo, a to jsem se chtěla zeptat, co dělá Pavel. Ale ten je pořád v té Anglii. Nějak se mu tam zalíbilo a hlídá tam děti v těch rodinách. No ale jsou to hrozný zpratkové, holka, co ti budu povídat? Jo, chtěl jsem ti říct, že Pavel přijede. Cože? Jo, volal odpoledne, že dorazí. No prosím tě, to snad nemyslíš vážně. Kdyby se mě tady Božka nezeptala, tak ti to ani neteklo. No, jsem na to zapomněl, no, tak to věděli minul. Bože můj, vlastní rodina je mu šumafuk, syn se mu vrátí z půlky světa a on dělá jakoby nic. A kdy přijede? Že se objeví co nejdřív, říkal. No to jsou zprávy jak z blesku. Tak mu zavolej, když to chceš vědět, no? No nic, no, tak já už půjdu. Ale kam bys chodila, holka, jen si to poslechni. Teď ani nevíš, jak já tě závidím, že už jsi třikrát vdova. Co pak je tohle život s tímhle? Aha, a co pak já si můžu stěžovat? No to jo, prosím tě. Já už tě říkám takovou dobu, aby si opravil tu nádobu na tom záchodě, že tam protejká voda. Platíme jak mourovatý. Vždyť jsem tu nádobu minule měnil. Prosím tě, nádobu. Nádoba byla dobrá, ale protejkalo to. Už aspoň 12 let. Ty tady musíš mít všechno hned. No hlavně, že ty máš na všechno odpověď. Prosím tě, běž si tát sousedovi to auto a dej nám tady pokoj. Tak to vidíš, holka. Pavlík přijede a ten moula nic neřekne. A já nemám ani nic napečeno. Evičko, co tam dneska máme? Budeme podepisovat nějaké smlouvy. Smlouvy, to je furt samá smlouva, nevím, co po nás furt, kdo chce. Jo. A potom je tady schválen nemolice toho kostela. Jo. Evi, neviděla jste moje pero? Ještě ne, pane starosto. Vy jste zase dneska ráno měla vtipnou kaši, co? Já měl třeba večer hrachou. Ahoj, už to Marcela. Ahoj. Jo, je u sebe. Ahoj. Ježiš, ty tady máš smrad, do toho jdem pat. Dej mi pokoj, prosím tě. Co chceš? Máme se tě ptá, jestli přijdeš na oběd. Kvůli tomu sem jdeš, jo? Marcele, nebyl jsi u nás pořádně půl roku. Ne, nesedej si. No a co? Vadí to nikomu? Chybím tam někomu?
jsi fakt hroznej. No, ještě něco máš na srdci? Jo. Chci jet s Filipem do Německa. Na hory. Do Alp. Hm. Kam jinam, že? Nemáš tam nějakého známého? Počkej, ty mi jako chceš říct, že já ti snad jako mám schánět ubytování, aby vy jste si s ním odsasem mohli dělat hezký chvilky pod vrcholky hory, jo? Ty jsi debil. Tak se nezblázni, no. Pane starosto, tady bych potřebovala ještě... A vy teď taky vypadněte! Ale pane Tuči... Co se vám řekla, vy jste vypadla? Oldřichu, já si dneska vezmu auto a zajedu si do Plzně nakoupit. Co bys jezdila do Plzně? Vždyť si můžeš nakoupit tady. Prosím tě, tady. V těch dvou krámcích. Ovoce a želej na žádný výběr. A oboje potravina, to si tady ty lidi můžou nechat akorát zdát. Prosím tě, máš tady zahradu, jabka, hrušky, třešně, za barákem les. Vždyť si tam můžeš nazbírat jahody, maliny, borůvky. Na co budeš mít chuť? Přece nebudu běhat do lesa jako nějaká sena. Ale jestli si to auto chceš vzít, tak se uklidně ven, já si nemám žádný problém. Ty nic nechceš? Ne, ne, díky. Oldo, prosím tě, co říkáš, kdybych si koupila nový šaty? Ale jestli si je tady v tom prdelákově užiješ, tak si je klidně kup. A kde to stojím? To je hrozný. Hele, podívej se sem, Oldo, podívej se sem! A co je tohle? Můžeš mi říct, co je tohle? Ježišmarja, já nevím vůbec, o to mi řekni. On se tam zbláznil, nebo co? Ježišmar, Oldo, nerozčiluj se, nerozčiluj se. Jakmile se rozčiníš, naběru ti žíry a bude zle. Neboj, buď v klidu, klidně si to auto ven, jeď na nákupy a já si to s ním tady vyřídím. Dobře, Oldo, dobrý. Pa, pa, pa. Tak, tak pa, pa. Jo, čau. Dostal jsem ho! Dostal! Čuměl na to jak černoch na zamrzlej kýbl. No hlavně, aby jsme teď nečuměli my. Prosím tě, ty máš starosti. No je neříkej. Kdy mají přijet ty tví rodiče? No, říkali v 11, ale to víš, oni než se vykodrcají, tak z toho bude možná jedna hodina. Já abych věděl, kde mám zalézt. Proč by zalézal? Mně stačilo minulé. Ty pohledy a ty výčitky. A kam zas jdeš? Na záchod. Jedno odpoledne to snad vydržíš. Udělám pár chlebíčků a bude. Chudák maminka. Ona je vždycky celá vystresovaná, když musí jet autem. A on by ještě utíkal z baráku. A nesplachuj! Půjdu po tobě! Jistě, pane ministře. Co je? Pane starosto, hledají vás nějací dva pánové. Pro nikoho tu nejsem. Když já už jsem jim řekla, že je ohlásím. Bože, vy jste tohle. Tak se sem prosím spustit. Co chcete, nemám čas. Já jsem postavil a on zbořil. No pánové, vaše situace s nějakou vaší stavbou mě vůbec nezajímá, co bylo dál. Jsme se asi špatně rozuměli. Já jsem Martin postavil a tohle je můj kolega Petr Zbořil, ministerstvo dopravy. Omlouvám se vám, pánové. Tady máme teďka takovou komplikovanou situaci.
Posaďte se, posaďte se. Díky. Hlavně zůstaňte v klidu, pane tučný. Ale tak asi jedete z dálky, že můžu vám něco nabídnout? Třeba sklenici vody? Popelník bude stačit. No a co vás se přivádí? Jak jistě všichni víme, pane starosto, tak situace na našich silnicích není úplně košer. A právě proto jsme dneska tady. Voliče řvou a vláda musí reagovat. Uvolnila několik desítek miliard korun na výstavbu nových silnic a dálnic. No a jedna by měla vést i tudy. Bude to hlavní tah, Praha, Mariánský Lázně a protáhli bychom to až do Chebu. Dálnice. Tudy. No to nikdy. No podívejte, my jsme si ji představili takhle. My jsme samozřejmě počítali s tím, že se vám náš nápad nebude líbit, alespoň teda ze začátku. Ale podívejte se na to takhle. Máte tady Rapštejn, Manětín, Mariánskou Týnici. A to jsou všechno velmi lukrativní turistické destinace. To vám sem přitáhne spoustu turistů. A vám? Vám stačí, abyste si postavil malý hotýlek, penzionek a máte na důchod vyděláno. Pále, na tohle nikdy nemůžu přistoupit. Tak si řekněte sám, starosto, co vaše obec potřebuje. Co potřebuje? Co pálen, co potřebuje? Třeba něco zlepšit, zkvalitnit a nebo opravit? Tak samozřejmě, že potřebujeme, ukažte mi někoho, kdo nepotřebuje. No tak vidíte, pokud přistoupíte na naší výstavbu dálnice, poputou vám nějaké finanční kompenzace. Kolik? No, řekněme tolik. A pro koho? No řekněme pro blaho celé obce. Pro obec, jo. Pánové, nezlobte se na mě, ale za tohle neudělám ani fasádu králíkárny. Tak kolik? No, pánové, podívejte se asi takhle. Já už několik let chci opravit chodníky. Nejlépe zámeckou dlažbou. No a samozřejmě bych uvítal, kdyby se nějaký ten kousek té zámecké dlažby našel i na chodník u mě doma. Vy nám jako chcete říct, že chcete zámeckou dlažbu pro celou obec? Stačí jenom kolem hlavní silnice. Plus 20% z toho na můj bankovní účet. Víte, jak to chodí. Vy jste se zblázni. Pánové, vy chcete stavět? Já chci stavět. Vy chcete tohle podepsat? Tak, takhle. Se můžeme domluvit rychlejš. Ale za tohle můžete jít sedět. Už sedím. No, myslím, že se ještě uvidíme. No, to doufám. Pojďte k obědu. Co vůbec je? Zelňačka. Já ještě jíst nebudu, ale... Prosím tě, udělalo by ti to něco, kdyby jsi si s náma jednou sedl slušně ke stolu? Nemám hlad. No a kdy ho tak asi budeš mít? Pozdějc, ne? No, já ti to znovu ohřívat nebudu. Si to ohřeju sám? No tak si to ohřej sám. No tak si to ohřeju. No normální oběd si neveme a jabko, to sežereš. Prosím tě, jdi mi z očí. No vidíš to, co já bych se furt rozčilovala. To je furt tohle. Včera, dnes a zítra. On si s náma nemůže jednou sednout ke stolu jako slušný člověk. Tak ho ne, prosím tě. Sedaj, až bude mít hlad. Ale proč já blbá se s tím dělám, aby to bylo na 12? No to já taky nevím. A když vy jste oba stejný. Maminka! No, a má pochuti. Marku, prosím tě, měl bys chvilku? No, jestli bys se mohl zastavit na pár vět. Není to blbý, jak to do telefonu, jo? Tak zatím. Čau, čau, čau. Proboha, co to sebou taháte? To jsou jablíčka, hruštičky, aby kluci měli co jíst. A teď máme jablek plnou zahradu. Já jsem jí to říkal, pak si dá říct. Ale to je mi jasný, tati. Kde je Pepik? Ale právě v kuchyni obě dva. Už dávno ne. Ahoj, Pepo. Jaká byla cesta?
Ale znáš to, jedeme, samá díra, až jsme narazili na židli. Ahoj Pepiku, tobě už zase vypadaly vlasy, co? A jo, hlavně, že vy máte dřívu, jako lice Elza. Kde je Filipe? Ale znáš to, prosím tě, drze jak opice někde táhle v pokojíčku. Filipku, babička přijela. Chlapče, jak já jsem se na tebe těšila. Ahoj. Jseš nějakej hubenej, veď? Ta maminka ti nedá vůbec najíst, co? Babi, je mi 18. A to jako znamená, že už nebudeš nikdy jíst? Já bych ti nabídl pivo, Franto, ale vy asi pojedete domů, tak abyste nadechal. No, to jsme vám s tátou zrovna chtěli říct. My nikam nespěcháme, všecko jsme si zařídili. Tak bychom tady mohli pár dnů zůstat. Aha. No. No ty krávo. Ty už jsi doma? Jsem tu za Hopem. Co to prosím tě vlečeš? No kopřivy, chtěl jsi kopřivovej čaj. V tom Tesku mají výběr, jogurty a všechno, to je paráda. Počkej, ještě k těm kopřivám, kde jsi vzala? No kde, na trhu. Kopřivy? No a proč se tak divíš? No to jsem měl vidět, tak jsem tě šel na trha za dům. Za dům? Močí tam na to psy. Ale tohleto, tohleto jsou kopřivy pěstěný. Prosím tě, Mirko, ty jsi z toho města zblblá. Ty jsi na vesnici. Máš tady jabka, husky, švestky, všechno, co chceš? No, se tady asi nezvyknu. Byl jsi za tím Kobarousem? Ale nebyl, prosím tě, přijeli tam nějaký důchodci. To budou asi rodiče, ne? Hele, je mi to celkem jedno. Ale to je zákaz parkování, to si ještě víš, že? Hele, hlavně opatrně, jsme tady noví. Ať se o nás, prosím tě, nikdo nic nepovídá. Ta buchta je fakt dobrá. Taky jsem jí pekla do 12, do noci. Já jsem nemohl ani usnout, tak bušela do hrnců. To znám. A kde máte Pavlíka? A zrovna jste se trefili. Zrovna jede domů, vrací se z Anglie. Já myslel, že už se dávno vrátil. Ale kde pak, on si to tam nějak prodloužil, nebo co? Je, Filipku, pojď si dát buchtičku, dělal jsem tu, co máš rád. Babi, nemluv ani jak na batole. Dobrý den. Babi, to je Iveta. Vavrušková. Těším je. A to je děda. Ahoj, Vavruška. Tučná. Ivetko, dáš ti něco? Ne, děkuju. Ale jenom si vezme, Filipek si vezme taky, veď. Babi, já už jsem ti jednou řekl, že nechci. Ale Ivetka si dávej. Ne, děkuju fakt moc. Filipe, byl jsi posekat tu trávu kolem těch stromů? Já to nestih. Jak nestih? A kdy to uděláš? Tak zítra ne, se ta tráva taky nezblázní. Děláš ty vůbec něco? No. Do Alp, to jo, to bys jel, to si přijdeš pro peníze. A když chci, abys něco udělal? Tak ho nech, Pepo. Veď, Filipku, posekáš to zítra. Babi, já nepotřebuji tiskovou mluvčí. To se na to můžu vystrat. Co zás? Snižuje mi autoritu. A kdo? Tvoje matka! Prosím tě, Pepo, ty jsi někdy nějakou měl? Vždyť se na to ubohý dítě podívej, ani tu trávu ti nejde posekat. Pepo, dáme si fernet. Jo, já ti ho přinesu, ale tohle. To by mě čert vzal! Ivetko, nechceš aspoň šťávu? Já si jdu zakouřit. Tak když tak trošku. Děkuji. Já jsem toho nevěděl, že bude zle. Co nadáváš? Já jsem nepřijela za tebou. Filipku, vem si buchtičku. Ježiši, polete mi už prdel. A chceš ji pomerančovou nebo citronovou? Hele, a ty bys uměl položit zámeckou dlažbu? Ty vole, kolik já už jsem to položil. Fajn. To znamená, mi řekni, co si o toto myslíš. Ale, přímě řečeno, já bych do toho asi šel. Ale chápeš, že mě tady lidi ukamenujou, až se dozví, že jim za vraty mám jíst dálnice. Přesedme lidi. Nemůžu vědět, co bude za pár let. Příští volba, který musí sedět, si koukej nahrabat, dokud to jde. Nahrabat. Já si myslím, že si nikdo nevšimne, že si dělal novou fasádu. Co furt koukáš, co řeknou lidi? Ale pamatuj si, je na prvním místě v tom životě si ty. Ty jsi byl nějaký lové, ne? Jo. No jo. A to tady mám v tom keplu. Ty vole, ono už to asi nejde. Ty vole, já na to nemám nervy. Tak si něco dělej! Co s tím zase máš, myslím ti. To je zajímavý, že jediný člověk, který s tím má problémy, se jako ty.
Kurde, si těma stovka megabajtů porna, co tady máš nastavovaný. Prosím tě, drž tu žubu a dělej, aby to chodilo. Ty se nedí. Ty máš za tuto klávesnici. Jak to zapnu to klávesnici? No nevím. Ty tady jak si do toho kopnul, ti to vypadlo z tím výšky. Ale to mi byl čarduže. Ty vole, co děláš ty idiote, se na mě koukni, ty vole, co děláš? No co je, teď se podívej, jak vypadá, prosím tě. Sorry. No sorry, no to mi pomůže, ty vole, tak dělej něco, ne? Jo. No. Já bych potřebovala... Ne, to se dobře. Žaníčko, já ti pomůžu. Ne, mami, děkuju, já si to udělám. Tak budu aspoň ukládat. A jen mi to neukládá, já to pak nenajdu. Tak mi dej, utírku budu utírat. Ale jen mi to neutíre, já to nepotřebuji utírat. Tak co mám dělat? Ježíši Kriste, to je jak u blbé. Sedni si a seď a buď ráda, že nic dělat nemusíš. Pane bože, tady nemá člověk chvilku klid. Kdo to zas otravuje v 8:30 večer? To bude Pavlík! Nazdar rodino! Ahoj Pavlík! Co vám budu povídat, celá Anglie na nohou. A čeho? Máš tady být a poslouchat. No jak ten francouzský prezident přijel na návštěvu do té Anglie? Tak přijel, no a co? A no on si vzal takovou tu manekínku, co někde v časopise roztahovala nohy. Maminka závidí. A co bych já si tak záviděla? Prosím tě, já bych udělala to samé, co ta Alžběta. Taky bych jí tu ruku nepodala. Ježíš, mami, to nemůžeš takhle brát. No bože, tak se někde vyfotila nahá. Ale samozřejmě s tím taky nesouhlasím. Já nevím, kam to dneska spěje. Prosím tě, nebuď takovej cibrlich. Nechte toho furt. A ty se tam budeš vracet, Pavlíku? Už ne, babičko, mě už ta Anglie nebaví. Imrvére pod mrakem a furt prší. No dobře. A co teda budeš dělat? Já jsem chodil v Anglii na kurzy němčiny, takže plánuju, že pojedu pracovat do Německa. Proboha, Pavlíku, proč zase do Německa? Je tam dobrá životní úroveň, slušný peníze. Nejvíc mě láká Bavorsko, babi, rozumíš? Bayern. Bavorsko. Co tě to napadlo? Co tam budeš dělat? Nehondulo. Já jsem z té země prostě unešenej. Německo, to je ráj, pivo, modrý krávy na loukách, ta nádherná řeč. Pro pána, on se snad zbláznil. Aničko, nemáš tady teploměr. Brácha, ty si ulítne. Necho, co mu do toho kecáš? Pavle, podívej se. My s maminkou chápeme, že chceš cestovat. Že tě to doma nebaví. A nikdy jsme ti v ničem nebránili. Ježišmarie. Filipe, ty teď laskavě mlč. Nikdo se tě na nic neptal. Pavlíku. Existuje tolik krásných zemí v naší milé Evropské unii. Třeba jižní státy, Itálie, Řecko, Španělsko, Norsko, Portugalsko. Norsko ne! Já vím, Norsko ne, to je Asie, já vím. Ale chci jenom říct, že všude nabízejí pracovní příležitosti. Tak proč se sakra cpeš? No takový posraný země. Vždyť jich máme plný lázně. Co na nich vidíš? Na germánech pihovatých, blondětejch, uzvanejch! Vypadni! Tato! Ale... Nedebatuj a zmys! Vem si koláček, Filipku. No tak, co mi k tomu řekneš? Asi nic, koukám, že tady se nic nezměnilo. Thank you.
Neviděl jsi Filipa? Ne. Můžu se tě na něco zeptat? No. To jsi myslel vážně s tím Německem? Jo, rozeptáš? Tak, že mě mrzí, víš, jak jste se pohádali. To neřeš, to ještě neznáš, tátu. Jak dlouho jsi byl v té Anglii? Necelý 2 roky. Prosím tě, kolik ti je? Bude mi 27. Tak to bych neřekla. A jak dlouho chodíš s bráchou? 7 měsíců. A dobrý, jo. Neříkáš to označeně? Já mám ráda, ale víš, on je takovej málo akční. Tak brácha býval vždycky takovej trošku pomalejší. No a myslíš, že bych někdy mohla za tebou přijet do toho Německa? Proč? Tak já jsem vždycky toužila bydlet v Německu. Fakt? No, baví mi tady řeč, kultura. Hele, ty taky nejseš tak úplně normální, viď? No, trošku. S tebou to brácha asi taky nemá lehký, viď? Spíš já s ním. No tady jste, co tady děláte? Kam ses vypařil? Já? Snad ty kam ses vypařila? Jsem myslel, že pojď se mnou. No mě tvůj táta nevyhodil. Tak si to tu vyříďte, děti. To jsem se fakt dočkal, že se mě ani nezastaneš. Já jdu domů. Prosím tě, kolik je hodin? 1:30. To nemůžeš už zhasnout. Jsem si blbá dala večer to kafe a teď tady budu čumět do 4 do rána. No to je dobrý. A já mám tady v tom spát. Tak se otoč, ke zdi, když ti vadí ta lampička. Prosím tě, lampička je mi ukradená. A chroupeš tady ty bambulky. Mám pocit, že ležím v posteli s bobrem. Ano jo, furt. A co tam luštíš? Ale mám tady katalog, tak přemýšlím, co bysme mohli koupit mamince k Vánocům. Prosím tě, nezbláznila ses. Teď srpnu, tady přemýšlíš o Vánocích. Ale Božka mi půjčila katalog a že si z něho objednává, tak do něj koukám, dokud to mají ve slevách. Božka! No k minulým Vánocům jsme mamince dali to křeslo, tak přemýšlím, co by se jí k tomu hodilo. No to ti řeknu, a nemusíš to hledat v katalogu. No a co? Elektrický proud. Ježiši, jsi blbej. Dobrou. Zápas začíná tradičně v 17:30. Rádio Šumava, doprava. Ze silnice na západě Čech nemáme hlášeny žádné komplikace. Pozdní se jezdí od 2 do 3, hustší provozy pouze na Karlovarské ve směru do centra, kde platí 4. Šťastnou cestu s rádiem Šumava. Rádio Šumava. Šumava vám přeje dobré ráno. Yes, yes, yes.
Jen vylez, ty paštěj chcípáku. Jen se nedělej. Ty o ničem nevíš, co to má znamená? A co? No ten dobytek, nakreslený před mým barákem. Chcete mi říct, jaký dobytek? To hranatý prase, ne? O co jsem, co tam je? Ale Komro, to jsem si asi splet adresu a přestaňte mi dneska vytýkat. Já o ničem nevím. Ty o ničem nevíš? Ne, nevím. Dobře. Když nevíš, tak nevíš. Ale já budu vidět, to se budeš divit. Naschle, pane Komro, naschle. Mami? No? Jsem ti ani včera neřekl, že jsi zhubla. Já? No, za ten rok a půl se mi úplně ztrácíš před očima. Ale prosím tě, jes, to by si zase na hlavě začíná dělat emko, jako tatínkovi. Táta měl taky někdy vlasy? No je, a hřívu, ale to ty nemůžeš pamatovat. Tomu vypadaly tak brzy? U porodu. Takže u porodu? No to nevím, asi jak mě lezl. Ty je, mami, máš ještě nějakou fotku, když měl táta ještě vlasy? No to víš, jo, na svatební. To bych teda chtěl vidět. No tak počkej, já do ní dojdu. Tak tady to je. Táta vypadal jak Che Guevara. Kdo to je? Už jste viděli, co ten debil namaloval na silnici? A který zase? A který asi? Janíček! Jaký Janíček? A to je soused. To je někdo novej? Já ti to pak vysvětlím. A co se stalo? No se podívej z okna! Namaloval tam prase! Ukáž! Ahoj, mami. Dobré ráno, ahoj, Pavlíku. Ahoj, babi. Prase jako vyšitý! I s vůcasem! No celej ty, Pepo! Pánové, tak si myslím, že můžete přijet. Co nejdřív. Myslím, že s tou dálnicí se domluvíme. A řekni, že se prej budu divit. No Oldo, aby jsme se ještě fakt nedivili. Prosím tě, Miru, co nám může udělat? Maximálně gumy auta propíchá, šutr hodí do okna, ať to nikdy neudělá, protože dobře budu vědět, odkud vítr fouká. Jenže to si já právě nejsem jistá. Znáš ty vesnický balíky? Ať si to zkusí, na to se těším. Ach jo, to ti říkám, Oldo, že by si jenom tu hubu namelete. Vždyť je to Morous. Komorous. Jsou tady ti pánové z ministerstva. No, zaklep pánbu. Dobrý den, zdravím vás, vítám vás, pane starosto. Dobrý den. Posaďte se, pánové, co si dáte? Já kávu. Já taky kávu a popelníček. Třikrát kafe, Evi. Tak pánové, myslím si, že se dohodneme. No tak to my rádi slyšíme. No podívejte se, já nevím, jestli tady po příštích volbách ještě budu. Tak ať tady po mně něco zbyde, ne? Svatá brat. Víte, vám možná přijde divný, že takový obci velí člověk, který mu je 22. No nebudeme tvrdit, že nás to nepřekvapilo ze začátku, ale konec konců my taky nejsme nejstarší. To vyvedlo z míry už každý, ale přátelé, tady totiž po volbách nastala taková patová situace, no a každá strana musela udělat nějaký úkrok. Vy chcete prosadit to a to, tak my od vás budeme požadovat něco jiného. No a výsledek této práce sedí před váma. Tak to je nám jasný. Přejdeme k naší záležitosti, prosím. Ano, pánové, vést dálnici po jižní straně vůbec není špatný nápad. Jenomže, jak bych to řekl, situace je jako při těch volbách. Prostě něco za něco. Jako, pánové, nemůžu jinak. Pane starosto, co si budeme nalhávat, i na takovéhle situace jsme připraveni. Pánové, není co řešit, stačí otevřít lahev. No ještě počkejte. Řekl jste to vůbec místním lidem? Jste se zbláznili, ne? Rozcupovali by mě na kousky. Musíme postavit předhotovou věc. Tak si naprosto souhlasím. No jak to chcete udělat? No, sledujte. Vážení spoluobčané, zítra v 16 hodin jste zváni do hasičské zbrojnice na mimořádně důležitou schůzi. Budete seznámeni se záměrem obchvatu naší obce. Ještě jednou opakuji... Co říkali?
Nějaká zkůze v hasičárně nebo co? A k čemu? Obchvat nějakej. Počkej, obchvat, a čeho? Co pa já vím? No a kdy to bude, aby jsme tam šli? Já nikam nejdu. No počkej, ale co když to bude důležitý? Tak my dva to stejně nezměníme. A tam chcete jít, Aničko? Nějaká schůze, mami. Tak já půjdu s váma. No tak to já už takhle nejdu. Pro pána krále, proč vy dva musíte být pořád v sobě? Já nevím, co mu pořád vadí. Proč byste tam chodila, když tady stejně nežijete? Abych měla přehled. Jo, abyste měla přehled. To potom jo, to je potom jiná. Málem bych zapomněl, tady jsem vám přivez DVDčko z Anglie, nějaký turistický cíle a tak. No, to jsi hodnej, Pavle, ale máma to neumí pustit. Počkej, co já to neumím pustit? A ty to snad umíš pustit? Ale já se nebavím o sobě. Já říkám, že ty to neumíš pustit. Tak si to pust sám, když já to neumím pustit. Ale já neříkám nepravdu. Prosím vás, jděte už s těma filozofiema do prdele. Dobrý den. Dobrý. Dobrý. Pavle. Mirko, Pavle, Oldo, co vy tady? Ahoj. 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 My jsme se sem přistěhovali z Prahy. A co ty tady? No já už tady bydlím od malička. A kde? No tady. Jako tady? No jasně, teď jsem se po roce a půl vrátil z Anglie. No já vím, DJ už je to taky skoro 2 roky, co jsme se naposled viděli v Praze. Ale ve snu by mě nenapadlo, že ty zrovna a tady to... No já jsem teda úplně hotová. Tak já večer přijdu a dáme řeč. Dobře, tak zatím. Ahoj, ježišmarie. A proč do Německa? Ano, mě se ptej. Pepa se tak rozčílil, že Pavel se sebral a odešel pryč. A co vaše mami? A jen holka, co tě mám povídat, prosím tě. Ty si zase usmysleli, že tady pár dní zůstanu a s Pepou to málem šlehlo. Jo, já vím, že jsem se tě chtěla na něco zeptat. No. Jdete zítra na tu schůzi? Jo, jak to hlásil ten Tučný? No. No, Pepovi se moc nechce, ale já se tam určitě půjdu podívat. A ty víš, o co jde? No, říkali ženský v krámu, že prej tady má ves nějaká dálnice nebo co. A kde? No prej někde kolem Žihla, že má ves někam do Chebu nebo kam. Ježiši Kriste, no to tam ještě scházelo. No a prej, že na tom chce starosta vyrejžovat. Nebo teď by ne, aby na tom nevyrejžoval. No to až řeknu Pepovi. No ten ho snad toho Tučního zabije. Cože? Já ho snad zabiju. No to jsem přesně věděl, Pavle. Já toho našeho kluka zabiju. A proč našeho kluka? A kterýho? Filipa, kde je? No někde tady poletuje. Filipe, tohle si za nám ještě kledala. Co je zase? No vidíš ho, jak stojí mezi těma futrama a ani neví, že se tahá s tou courou ze zlodějské rodiny. Co? No, a ještě o tom ani neví. Pepo, prosím tě, uklidni se, sedni si. Filipe, ty taky. Může tady vysvětlit, o co tady jako jde? Jde o to, že ty chodíš se sestrou toho ocasa, co sedí dole na úřadě. Že patříš do rodiny, na kterou si ukazuje celá obec. A teď to bude ještě horší, protože ten vůl nám se postaví dálnici pod okny. Nám? Ale ne, sakra, nám všem. No a co já s tím mám jako dělat asi? Já na to nemám nervy. Jsi dost velký na to, aby si pochopil, co jsem ti chtěl říct, ne? Filipe. A tak jsem slez z toho obrovského kola, to bylo dýje, a za první keř jsem se vyblil. To je dobrý. Hele, já ti něco řeknu. Jak je to možný, že ty jsi úplně jiný, než ten tvůj táta? A víš, čím to bude? To bude tím, že s nima nebydlím. Jo! Pavlíku, a já si pamatuju, jak jsi ke mně chodil na doučování z angličtiny. Jak ti to vůbec nešlo? A teď jsi přijel z Anglie. A co? Dobrý? No teď chci je zase pryč. Už mi ta poblitá Anglie vezla kaka. To je správný. Na to se napijem.
Ne, já už nebudu. A nekecej a pí. To bude zase v Ahalejí na Blito. To už jsem někde slyšel. To už jsi někdy zažil. Tak na Pavla. Na zdraví. Jo. Napíše. A kamže jsi říkal, že jedeš? Do Německa, na Deutschland. No? No prostě tě, ty umíš německy. No samozřejmě. Alle Vögel sind schon da, alle Vögel, alle. Welch ein Singen, Musizieren, Pfeifen, Zwitschern, Terrillieren. Frühling will nun einmarschieren, kommt mit Stank und Schale. No, dobrý! No, to je dobrý, ale jsem zrád, jestli si tam s tím vůbec vystačíš. Já? Vždycky. A o čem to bylo? To bylo německy. No jasně, ale o čem to bylo? Německy to bylo. Rozumíš? Auf Deutsch. Deutsch. Ale o čem byla ta písnička? Ti to říkám už asi po třetí, že to bylo německy. O čem? O čem byla ta písnička? Víš co, Zichu? Já ti to zaspívám ještě jednu. Jo. Alle Vögel sind schon da, alle Vögel, alle. Welch ein Singen, Musizieren, Pfeifen, Zwitschern, Terrillieren. Frühling will nun einmarschieren, kommt mit Sand und Schale. Když máš tu kravatu křivě. Prosím tě, na kravatě nezáleží, mám všechno. A nechal si co doma? No, budeš na telefonu, ne? No. Marceli, nedělej žádný kraviny, víš, že jsi tady neoblíbený, tak si to nedělej ještě těžší. No tvoje starosti bych chtěl mít, já se tady snažím dělat pro dobro lidu. Hele, buďme k sobě upřímní, zatím si to tady nejvíc udělal hlavně pro dobro svoje. Jak tohle můžeš říct? Zrovna ty? No promiň, ale by to tady všichni, akorát ty si to nechceš přiznat. Dobrý, podej prst, ukousnu ti celou ruku. To je přísloví, to se na tebe zrovna hodí, holčičko. Ale počkej, až budeš zase něco potřebovat. Jdete už! Ale jo, pořád! Zváme vypravování for... Ježišmarja, teď nevím, jestli jsem vůbec vypla tu troubu. Můžu jít takhle? Ale jo, mami, stejně se na tebe nikdo nebude dívat. Vzala jsi mi ty pěkný boty. Ne, nevzala, jenom to, v čem jsi přijel. Vždyť jsem ti říkal, vemi ty mokasíny, kdybychom někam chtěli jít. A je to jedno, jak půjdete, stejně nejdeme na přehlídku. Pro boha, jste už hotový. A jo, já jsem ještě chtěla jít na záchod. Zase to tu protejka a můžu to říkat furt. Se divím, že furt platíme jak blázni. Prosím tě, dělej a nemel. Jo, to kdyby tady byla nějaká mada, to by to bylo do měsíce hotový. Co do měsíce? Do 14 dnů. Tak můžeme jít. A kde je Filip? Říkal, že jede někam za kamarádem. A máme klíče? Já se nás můžu vyprnout. Dovolte mi, abych vás tady přivítal všechny. Sešli jsme se teda tady dneska na mimořádný schůzi. Rád vám tady představím plán, se kterým přišlo ministerstvo dopravy. Má to pomoct trošku rozkvětu naší domoviny, tady okolí Žihle. Představím vám náměstky pana ministra dopravy, pana Petra Zbořila. Dobrý den. A pana Martina Postavila. Dobrý den. Prosím vás, berte tuhle schůzi jako začátek všeho. Seznamuju vás s tím poprvé stejně tak jako tady přítomné zastupitele. Jdu kafe. Jo, tady kafe. Tak můžeme pokračovat. Já bych teď předal slovo tady panu Zbořilovi. No ještě jednou dobrý den. Musím říct, že jsem opravdu šťastný, že jste se tu sešli v tak hojným počtu. Protože problém, který bychom měli dneska prodiskutovat, je velmi závažný a je potřeba vás seznámit se všemi klady i zápery. Zjídu čaj. Tak prosím vás, jestli máte objednáno, tak můžeme pokračovat.
tak samozřejmě nás jako zajímají i vaše názory, proto jsme také zde. Musíme znát stanoviska všech, aby jsme nedělali nic za vašimi zády. Ježíš, tam jdi k věci. No tak přejdeme tedy k věci. Jak vidíte, za námi je mapa vaši... Nedá! Nedá si nikdo! To snad není pravda, tohle to nepochopit! Co je to tak těžký pochopit, tady prostě furt se mám. Dáte si pivo, dáte si kamera, dáte si pivo! Co furt po mně chcete do prčí, tak tady pochopte, že tady nám je mapu, tady na to povede dálnice! To vám bol nestačí, do prdele, vůst jedno! Und würde es dir nicht stören, mit mir nach Deutschland zu fahren? Nein. Und was sagst du meinem Bruder? Ich weiß nicht. Es ist mir frei. Du liebst ihn nicht mehr? Er ist so hässlich. Und du nicht? Du kennst mir noch nicht. Doch, ich glaube ja. Das kann ich meinem Bruder nicht tun. Er muss es verstehen. Ich fühle mich mit dir so wohl, Iveta. Ich mit dir auch. Ich habe noch niemanden kennengelernt, der so gern Deutsch wie du gesprochen würde. Ich auch nicht. Nein, noch nicht. Co čumíš? Pokračujte. Dobře. Prosím vás, budeme pokračovat. Já bych teďka asi předal slovo tady panu Zbořilovi. To je sice od vás moc milé, kolego, ale já si myslím, že co mělo být řečeno, řečeno bylo. No já jsem tomu teda moc nerozuměl. Milá dámo, já prostě nechápu, čemu na to nerozumíte. Prostě tady dáme dálnici a tak všechno. Já teda nevím, co vy, ale mně se to vůbec nelíbí. Já tady žádnou dálnici nepotřebuju a nechápu, z čeho se radujou tamhle ty dva převandrovalci. Co máš zase za problém? Jaký problém? Ty máš problém! Samozřejmě, že jsem pro, ale aspoň se urychlí spojení s civilizovaným světem. Takhle, než přijedu z Plzně od Kadeřínka, tak mám vlastně o půl metru delší. Jo. Tak se neskalpovat, ty jedna frajle. No dovolte. No nemám pravdu. Tamhle ta paní se před týdnem přistěhuje a furt jí tady něco vadí. Tak si měla zůstat v Praze. No snad se můžu rozhodnout, kde budu žít, ne? Nemyslíte? Tak to se musíte, madam, přizpůsobit místu. Tady se žije trošku jinak. To vidím. Jako u prasat. Se slepicema v kuchyni. No já zase nechodím kupovat kopřivy na trh, jako ty, nádhero. A ty? Mě budeš učit, jak se opravuje plot? Mě? Který celý život dělá se dřevem? No, to se máš teda čem klubit. No, lepší je s ním pracovat, než s ním žít. Co jste tím chtěla říct? Podívejte se na sebe. Co bych asi tak na sobě viděla? Já nemám umělý kozy jako někdo. Ta, já se tak už můžu vysrat na tohle. To jdeme domů, pojďte. Já. Wiederschau. Kdo to byl? Ivet volali z té německé agentury, že prej jim vypadl někdo z nabídky, jestli bych to nevzal. No a? Že by potřebovali, abych přijel co nejdřív, tak jestli o tu práci mám ještě pořád zájem. A dál? Chceš je taky? A kdy? No musíme odjet hned zítra, ale nemáme čím. Zítra? Právě. Tak to nech na mě, já to zřídím u bráchy. Ne, to po tobě nemůžu chtít. Pavle, otevírají se nám teď velké možnosti, tak přece to nezahodíme. Fajn. Ahoj. A zdar. Co je? Co je? Jsem tý tící rodinky, co je? Jaký mi rodinky? Ale já snad chodím těm komorusům na oběd. Prostě se vůbec s nimi zločí.
kafe, tři, hrnky, žičky. Hele, to je starostovo auto. Co chce ten imbecil? No já nevím, tak tam jdi. Co je? Dojíždím. Kam? Do toho Německa. To by asi měla vidět máma, ne? Taky zavolej. Ona jede s tebou? Jo. Tak já už tady ničemu nerozumím. Co je? Pojď, pojď, ať ti to řekne sám. Co se stalo? Jedu pryč. A proč? Volali mi, že mi nabízejí práci. A kde? V Německu. Dobrý den. A kde jsi vzal auto? Iveta jde se mnou. A ví to Filip? Ne. Promiň, mami, ale musím. Tady už mi to nic neříká. Tady se zastavil čas. Doufám, že to chápeš. Ani moc ne, abych řekla pravdu. Přijedu, neboj. Co se tady děje? Iveto! Jedou. Určitě do Německa. Tak rychle. Co se tam děje? Co zase chcete? To nevidíte, že mi syn odjíždí až Bůh ví kam? Proč už nám jednou nedáte pokoj? A mě zároveň odjíždí otec mojí dcery. Takže vy jste rozvedená? Ano, když tehdy Pavel ještě bydlel v Praze, tak ke mně chodil na doučování angličtiny. A já jsem se v té době rozváděla, no a on u mě párkrát přespal. No, to je dobrý. No a dál? No a dál, Pavel se odstěhoval neznámo kam a já jsem potkala tady Oldu. A Pavel ví, že má dceru? Ví, ale on se nechtěl starat o rodinný život, on chtěl prostě cestovat. A nehledě na to, že to všechno bylo neplánované. A jak je stará ta holčička? Natálce teď budou 3 roky. Olda všechno ví, není to pro něj žádný tajemství. Dokonce se s Pavlem zná a tykají si. Co si mi snad je zdá? No, já vám do toho nechci kecat, ale neměli bychom to spíš zapít, že je Andula bábou. No a já konečně prabábou. No, a já jsem dědek. Pepo, ty vole! Já jsem Olda! Pepa! Ten náš kluk mě jednou přivede do hrobu. Já jsem Anna. Já jsem Mirka. A já jsem v prdeli. No, to je dobrý. No, to je dobrý. Dala ti čas až do léta.
nenechí zmizet, tudy ven, přál jsi to stejně jako sen. Sen, co se u ní zdál, ve vzduchu visí znamení, na vážný tváři nepoznáš silný napětí. Vždy trochu jinak milujem, po každý zvláštní stejskání si slibujem. Tvá naděje dnes neodlétá, dala ti čas až do léta, pak přijde velký den. Nenech jí zmizet, tudy ven, přál jsi to stejně jako sen. Sen, co se o ní zdál. Stejně jako sen, sen, co se není.